Zdravím všechny, já jsem Anatreus, je tady další video. Opět budu pokračovat v sérii nejlepších her českých vydavatelů a tentokrát se podíváme na můj top 10 her od vydavatelství Rexy. Takže pohlně se posaďte a jdem do toho. Rexíci jsou pro mě vydavatelstvím, které má poměrně široký záběr typu her, v tom smyslu, že mají malý tituly, velký tituly, komplexní, jednoduchý, rodinný, barevný, temný, kompetitivní, kooperativní a všelijaký a prostě ten top není taky úplně jednoduchý sestavit, ale nějakým způsobem jsem se s tím popasoval a tohle je teda můj výsadek. Takže jdeme na desátou pozici. Na desátý pozici mám menší přístupný titul, který můžete hrát s kýmkoliv, kdo chce nebo může kreslit, malovat a v této hře se stanete takzvanými kartografy. Hra pro jedno až sto hráčů. Ano, v tolika hráčích to klidně můžete hrát, pokud máte dostatek mapových listů a dostatek tužek či pastelek. Doporučujete k té hře dokoupit pastelky, protože přece jenom to vypadá líp a je to přehlednější, když to máte barevný, než když to musíte šrafovat tak, abyste se v tom vyznali. Každý hráč má svůj mapový list, zakresluje tam vlastně tvary území a za to na konci získá vítězný body, kdo jich má nejvíc, ten vlastně vyhraje. Tahle hra je krásná v tom, že Byť je to fakt jednoduchý a prostý, tak opravdu si budete lámat hlavu nad tím, jak to tam co nejlépe nakombinovat a zakreslit, tak abyste to měli hezčí než váš soupeř. A i když hrajete všichni se stejným zadáním, tak každý tam opravdu máte fakt jiný tvary, protože prostě každý, každá fantazie jako člověka je prostě jiná. Jo. A ještě, co se mi líbí tady na té hře, tak je tam moment, kdy tam máte. Karty přepadení, a byť každý si malujete na svém mapovém listu, tak když se vezme tahle karta přepadení, tak se hezky ty listy pošoupnou k sousedovi a ten vám to tam trošku poškodí, že vám tam něco zamaluje. Jo, pak se to zase vrátí a můžete si v tom vesele malovat, ale už to tam máte nějakým způsobem trošku zmařený. Samozřejmě, pokud se to tomu soupeřovi podaří. Tohle se mi líbí, že to tam je, že si prostě od začátku až do konce nemalujete každý na svém listu, teda jako malujete, ale že tam je takováhle vsuvka, která to tak může ještě jako poškodit a trošku to tam dodává takovou šťávu. Takže jednoduchá kreslící hra, kartografové, rexíci k tomu přinášejí další rozšíření, hrdinové a plus nějaký nový mapový listy, no pro novou podložku, mrkněte na to, kdybyste si tuhle hru chtěli zase nějakým způsobem okořenit, ať vám to neunikne. Desátá příčka. Na deváté pozici mám hru, která je kooperativní, která je inspirovaná skutečnými událostmi a která vás zavede do období druhé světové války. Jedná se o hru s názvem Atentát na Hitlera v originále Black Orchestra. Hra pro jednoho až pět hráčů, ve které se vlastně zhostíte rolí postav, které nějakým způsobem se snažili svrhnout jednoho nejmenovaného diktátora, a o to samé vy se budete snažit v této hře. Hra je ale jako přístupná a byť teda je s tou ponurou tématikou druhé světové války, tak nebojte, není to zase nějakým způsobem nic hroznýho, není to tak komplexní, ale věřte, že se u toho budete náravně bavit, má to takovou hezkou přehlednou mapu, docela se tam hází kostkama, takže na to buďte připraveni. No a co není hezčího, než prostě společnými silami svrhnout prostě nějakýho diktátora, který zlobí svět. Takže atentát na Hitlera, mrkněte na to, pokud neznáte, kooperativní titul, opravdu jednoduchý, přístupný, leč velmi zábavný. Na osmý pozici mám hru, kterou prakticky ani u nás v Čechách nemusím představovat, protože tato hra je snad vyprodána, nebo byla několikrát vyprodána, nebo prostě nevím, jak to s ní vlastně je. Každopádně patří do každé rodiny a je to hra s názvem Divukraj. Titul pro jedno a čtyři hráče, kde každý hráč si postaví svoje zvířecí městečko. Má to nádherný vizuál, nádherný komponenty, je tam takový strom, jsou tam dřevěné figurky, malované, vypadá to fakt úžasně, krásně se to hraje, je to velmi přístupný. Rexíci k tomu vydali už několik rozšíření, další se chystají, takže pokud máte velký herní stůl a baví vás rodinný tituly, baví vás tady ty barevné věci, tak určitě by vás divukraj neměl minout, ale já si myslím, že asi nikdo snad neexistuje, kdo by divukraj u nás neznal. Kdyby jo, tak co na to mrkněte a myslím si, že vás to hned na první dobrou okouzlí. Takže divokraj, osmá příčka. Na sedmý pozici mám hru, ke kterých jsem byl zpočátku trošku skeptický. Mám rád příběhové hry, mám rád hry s takovou ponurou tématikou, ale tolik nemusím hry s aplikací a tak jsem si nebyl jistý, co od ní čekat. Nakonec jsem si hru pustil k tělu a jsem rád, že jsem tak učinil, protože hra Cesty osudu je naprosto parádní titul. A je to tady hra pro jedno až tři hráče, je příběhová, ale pozor, není to kooperativní titul. Každý z hráčů tady bude sledovat svůj vlastní osud, respektive každý z hráčů vstupuje do jednoho příběhu, který máte společný, ale ze svojí strany a hájí tam vlastně svoje zájmy. Což si myslím, že je naprosto krásně udělaný, provedený. A je to velice zajímavý, protože vy vlastně vytváříte dohromady nějaký příběh, píšete scénář k nějakému příběhu. A je úplně jedno, že to pak na konci skončí z pohledu této postavy nebo tady této postavy. Prostě dohromady jste vytvořili nějaký příběh, takže hol prostě tam ten zemře, nebo se nestane králem, nebo uh, prostě uteče pryč, a naplní se osud někoho jiného, ale dohromady jste prostě vytvořili nějaký nádherný příběh. A příště si ho zase můžete dát z perspektivy jiný osoby. Třeba to zase budeme mít jiný zakončení. No a v tom je to prostě nádherný. Jinak tedy potřebujete teda aplikaci, abyste mohli tuto hru hrát. Píše se tam takový nádherný příběh. Přiznám se, že teda víc jste v aplikaci než na herním stole ale ty komponenty okolo, které to vlastně jakoby dokreslou, jsou fakt nádherně. Tam více vrstvej karton, mapa, která se postupně odhaluje a skládá, je fakt krásně malovaná. Karty, všechno to opravdu působí hezky a pokud vám aplikace nevadí, tak si to puste k tělu, protože je to fakt nádherná záležitost a já doufám, že Rexíkum se povede vydat nějaký rozšíření k tomuto titulu. Takže Cesty osudu Desi Destinies 7. pozice. Na šestý pozici mám hru, která, já jsem o hře Imperium řekl, že je to hra, která mě přivedla k deckbuildingu a vlastně tahle hra mě vlastně u něj udržela a je to hra s názvem Konec věku. Hra pro jedno a čtyři hráče, kooperativní, kde se společnými silami vlastně snažíte ubránit proti pánům bezejmených. Hrajete za takzvaný trhlinový mágy. A každý ten mák funguje trošku jiným způsobem. Každý ten pán bezejmených na ně musíte zase hrát tak jiným způsobem. A zkrátka je tam zase několik možných kombinací, jak tu hru hrát. Je to teda postavený na mechanice deckbuildingu, ale tady je taková hezká zajímavost že tady nemícháte balíček. Takže jak si karty dáte na odhazovací balíček a máte si pak v nějakém případě dobrat a nemáte odkud, tak vlastně ten balíček odhazovací překlápíte a tady tím způsobem zase z toho dobíráte. Jo, je to fakt krásně postavený, hraje se to dobře, je to velmi přístupný. No ostatně mrkněte u mě na kanál, já tam mám video, gameplay a přesvědčte se o tom sami. Takže šestá pozice, konec věku. Na pátý pozici mám hru, která tady nějakou dobu nebyla, ale Rexíci zase vydali její dotisk, takže ji máme opět hezky na trhu a je to hra s názvem Mage Knight Ultimátní edice. Monstrozní to krabice, plná obsahu. Tady ty vlastně ultimátní edici najdete jak základní hru, tak rozšíření. Je to hra pro 1 až 4, respektive až 5. S tím rozšířením to snad můžete hrát v 5, ale to se úplně nedoporučuje. Nebo já bych to teda úplně nechtěl. Tahle ta hra je totiž dobrá v solo. Byť je to kooperativní hra i kompetitivní hra, tak je to i solová hra. Jo, vy tam máte několik scénářů a vy si můžete vybrat, jak tu hru budete chtít hrát a to je na tom taky úžasný. Jo, prostě chceme si zahrát kop, funguje to dobře jako kop. Chceme si zahrát proti sobě, funguje to parádně proti sobě. Chci si zahrát sám, není problém, můžu si zahrát sám a v tom je to asi to nejlepší prostě si to dát v solu a užít si to, nikam nespěchat, hezky si to naplánovat, protože tam máte prostě kartičky a vy musíte efektivně prostě naplánovat svůj tah, kam chcete dojít, s čím chcete bojovat. Ono se to dá i jako docela dost dopočítat, ty souboje, nebo prostě kam dojdete, co objevíte a tak dále. Každopádně, byť je to už trošku starší titul Mage Knight, tak pořád má co říci, pořád je to prostě úžasná zážitost na stole. Z ty figurky, nebo to všechno může být trošku jako starší, ale strašně oceňuju, že ty figurky jsou nabarvený, nebo respektive prostě nenabarvený, ale jsou jako barevný. Nevím, jakým způsobem, jestli je to rovnou tisknutý barevně, nebo pak nabarvený, jo. to je mi víceméně jedno, ale jsou barevný, jsou v takovém prostě mnohdy nějakým akčním pohybu a tak dále a vypadá to prostě dobře, než nějaký šedej plast. Takže koho zajímají nějaký fantazy, hry trošku jako chytřejší, máte trošku víc herního času, tomu věnovat, tak se nebojte do Mage Knight a jít, je to docela poměrně slušná to věc. Takže Mage Knight, pátá pozice. Na čtvrtý bramborový pozici mám hru, která je kooperativní, je pro jednoho až pět hráčů, je plná kostek, je plná plastu a je naprosto úžasná a je to hra s názvem Cthulhu i smrt může zemřít. Tím, že je to od vydatelství Simon, tak je vám úplně jasný, že tady budou nádherné figurky. Ta hra je úplně nádherná produkčně, pokud někdo umíte barvit, tak si určitě tu hru prostě zamilujete, užijete si to barvení a o to lépe to pak vypadá na stole. Každopádně v této hře společnými silami se pokusíte porazit některého z prastarých. To, kterého si zvolíte. Jo, má, máte tady v té základní krabici dva prastarých a ještě dva se prodávají zvlášť jako rozšíření, takže je to na vás, proti kterému se chcete postavit, pak tomu vyberete příslušný scénář, kombinujete to a jdete na to. Tahle hra je naprosto úžasná v tom, že i když se tam vlastně jako levlíte a jste lepší a lepší, odemykáte se nějaký svoje nové schopnosti nebo akce, tak na konci, když si dostanete úplně na konec ty vaší levelovací stupnice, tak z toho zešílíte. Jo, takže v této hře buď umřete, nebo zešílíte, nebo porazíte toho prastarýho. Mně se to teda moc nedaří ho porazit, jo, většinou je to tak, že skončím asi tím šílenstvím, ale to vůbec nevadí, protože důležitý na tom je, jak se tady u této hry bavíte a bavíte se naprosto náramně. Jo, prostě všechno tady do sebe tak jako hezky zapadá, funguje a pokud prostě chcete jenom čirou zábavu bez nějakého úplně složitého přemýšlení, tak tohle je jasná volba. K tulu i smrt může zemřít. Čtvrtá pozice. Na třetí pozici mám hru, která byla dlouho očekávána a museli se spojit dvě česká vydatelství, aby tato hra u nás vyšla a jedná se o hru s názvem Duchové ostrova. Spojilo se teda vydatelství Fox in the Box a Rexry, takže tahle hra se objeví v obou mých topech, respektive v top 10 her od Fox in the Box a v top 10 her od Rexher. Každopádně zpátky ke hře, jedná se o titul pro 1 a 4 hráče. Kooperativní titul, ve kterém se společnými silami musíte postavit kolonizátorům, jež připlouvají na ostrov, který vlastně vy chcete ponechat své panenské čistotě. Každý z hráčů si zvolí nějakého ducha a vlastně každý ten duch funguje úplně jinam. A tohle je na tom to naprosto nejlepší. Vy musíte jednak. Zvolit správnou herní strategii, protože ta hra je plná výzev. Jakmile prostě si myslíte, že už to umíte, vezmete se nějakého složitějšího ducha, tak zjistíte, že to neumíte, nebo si přidáte nějaký další level, co se týče vašich nepřátel. Každopádně ještě nárovná v tom, že jak je každý ten duch jiný, tak každý má nějakou svoji silnou stránku a některou slabou stránku, a vy se právě v tom kooperativním režimu navzájem doplňujete a to je naprosto úžasný. Jo? Každopádně je to dobrý i v solu. Já bych řekl, že to je jedna z nejlepších solových her. Mám to taky hrozně rád. Mám i video na kanále, mrkněte na to. Kdybyste to neznali nebo se chtěli inspirovat, jak hrát za ty duchy. u no, mě teda moc inspirace nenajdete, protože já úplně efektivně nehrál v tom videu, ale to se můžete přesvědčit sami. Každopádně tahle hra je ve všech směrech prostě úžasná. Jak v tom solu, tak i prostě v tom kooperativním režimu, prostě v těch dvou, třech, čtyřech úplně v pohodě. Když budete hrát ve čtyřech, tak počítejte s tím, že roste herní doba. Jo? každý tam prostě musí mít ten svůj prostor, kdy bude hrát ty svoje karty, ty svoje efekty a i roste vlastně velikost té mapy. Což je zase na tady té hře taky krásný, že vlastně uh, ta mapa má takový čtyři dílky a je tam tolik dílků, kolik je počtu hráčů. Takže když hrajete v solo, tak opravdu hrajete čistý solo. Jeden duch, jeden mapový dílek. Pak když jste dva, tak zase se přidá další další duch a v tomhle tom je to opravdu krásný, že i s počtem hráčů se rozšiřuje mapa e, i vlastně s počtem těch duchů. No po všech stránkách naprosto krásná hra, všem mi doporučuji, nevím teďka, jestli je vyprodaná či není, ale doufám, že k této hře budou i nějaké další rozšíření, protože určitě si ji nemůžeme nabažit. Na druhé pozici mám hru, která pěkně kombinuje dvě herní mechaniky, worker placement a deck building, a navíc k tomu zpracovává téma, které mám opravdu rád, a je to hra s názvem Duna Imperium. Hra pro jedno a čtyři hráče, ve které každý z hráčů si vybere některý rod, jež bude zastupovat a navzájem se spolu poperou o to, kdo bude vládnout písečný planetě. Arakis protože kdo ovládá koření, ovládá vesmír. Tahle ta hra je hrozně hezká v tom, že byť je to worker placement, tak byste si řekli, že každý si tam tak jako bude rejžovat surovinky a vlastně přes karty, tak jak se vytváří balíček, tam vlastně ty workery bude posílat, ale ona je právě okořená tím, že tam je i souboj. Takže vy vlastně si musíte dát pozor, kam vstupujete, protože jednak vím, s tím svým workerem zaberete políčko pro svého soupeře, on si tu surovinu nebude moc vzít a bude mu třeba chybět, takže vy to musíte chytře naplánovat, kam si chcete stoupnout. A pak ještě důležitý v tom je, že po tady tom obsazování těch jednotlivých políček, přes který dostáváte suroviny, peníze a cokoliv dalšího, musíte myslet na to, že tam je ještě fáze boje a ta fáze boje je taky velmi důležitá, protože přes tu taky můžete získat buď nějaký suroviny, ale hlavně taky vítězný body. No a kdo právě dosáhne deseti bodů v této hře, tak vyhrává. Což teda není tolik, ale není úplně jednoduchý se k tím deseti bodům dostat. Jo? Takže tohleto tam podle mě funguje velmi hezky a já jsem rád, že tohleto v té hře je. Protože kdyby to bylo čestě jenom umistování panduláčku na, na pole se surovinama, tak bych z toho úplně jako nadšený nebyl, ale tohleto se mi tam náramně líbí. Rexíci k tomu vydali rozšíření a další rozšíření se na nás řítí k tomuhle tomu titulu, takže určitě pokud si ohrajete základ, toho tam bude jako spoustu dalšího a co k tomu říct? Duna prostě. Na první pozici mám hru, která vlastně funguje na herní mechanice, kterou mám asi ze všech nejraději a je to tedy Area Control. A když se řekne Area Control a Rex hry, tak co vás napadne? No jasně, je to Blood Rage. Moje krabice už je trošku ošoupaná, protože toho trošku už pamatuje. Každopádně rexíci tuhle tu hru zase k nám přinesli na trh česky, dotiskli, takže pokud vás to zajímá, tak neváhejte. A pokud vás baví ADA Control věci, pokud máte herní skupinu třeba o 4 a 5 hráčích, tak určitě běžte do toho. Byť tenhle ten titul je pro dva a 4 hráče s rozšířením pro 5 hráčů, tak úplně ve dvou bych to nedoporučoval, protože ta a bude trošku taková prázdná a u tady té hry platí, že čím víc hráčů, tím lépe, protože dva se perou, třetí se směje. Jinak tedy v této hře zastupujete jako hráč nějaký určitý vikingský klan. Všechny ty klany jsou z za začátku stejný a postupně, jak si vybíráte kartičky, jak hrajete, tak vlastně tou svojí strategií ten klan nějakým směrem zaměřujete. Tahle ta hra má ještě krásnou věc, že kromě toho, že tam má můj oblíbenou area control, tak je tam draft karet, v tom smyslu, že vy si doberete, nebo respektive dostanete balíče karet, smíte si vzít jenom jednu, jo, takže velmi těžký pro vás bude, kterou si vybrat a kterou vlastně strategii zvolit, protože můžete jít klidně přes sílu, můžete jít přes úkoly, můžete jít i klidně na to, že budete umírat, že budete mít válečníky ve valhale, je tam to opravdu spoustu, jak to udělat, no a vy si vyberete jednu kartu ostatní karty pošlete dál a takhle si postupně draftujete karty, se kterými v daném kole budete hrát. Jo, jsou tam tři kola, tři věky, na kterých se hraje, takže se bude třikrát draftovat a v tomhle v tom je to úplně úžasný. Jo, opravdu se tam dá hrát, nebo respektive získávat vítězný body i přesto, že prostě budete třeba umírat, jo. Nebo jsou tam úžasné karty, máte tam prostě boj, ve kterém máte všichni deset vojáků, válečníků a teďka si říká, ten já mám nejvíc cíly, tak já to musím vyhrát, vy tam hodíte úžasnou kartu, zabij všechny figurky krom jedné, takže prostě najednou pak se zase to srovná a celý se to otočí, nebo zase je tam karta, kterou se to dá pálit. No těch kombinací je tam fakt opravdu hodně a v tomhle v tom je to naprosto úžasný. Má to i nějaký rozšíření, které to trošku jako zase okořenou, kdybyste si to prostě nějakým způsobem ten základ ohráli. Je to od Simonu, jsou tam zase nádherné figurky, které se dají nabarvit, vypadá to dobře na stole, je to velmi přístupná hra. Mám to asi jako z těch ADA Control her skoro nejradši bych řekl, když si tak nějak vzpomenu, aspoň z těch přístupných, protože ADA Control her je spoustu, ale ne každý si zahráte prostě kdykoliv. Tele to se dá prostě zahrát kdykoliv s kýmkoliv. Když už to někdo hraje po druhý, tak už ví, jaký karty tam jsou a je to zase pro ně to trošku lepší, ale i když to hrajete poprvé, tak si myslím, že se to dá bez problému zahrát. Ještě se mi líbí to, že vy si určujete, kdy vlastně chcete, aby se bojovalo. Když třeba vzpomenu tituly jako Rising Sun nebo Ank, tak jsou velmi nádherné tituly, já je miluju, ale tam to funguje trošičku jinak, že tam běží vlastně nějaká časová osa a až po určitý době se vyhlásí jakoby boje, které se vyhodnocují najednou. Tady si to vlastně určujete vy, kdy. Přijdu do zemí, řeknu plením, pleníte, a spustíte boj a pak zase můžete hned plenit a tak dále. No, zkrátka, je to naprostá nádhera. Bad Rage, kdo to nezná, mrkněte na to, zauvažujte, protože je to fakt sympatická hra. A to byla teda moje první pozice od Rexíku. No a to je ode mě všechno, co se týká top 10 nejlepších her od vydatelství Rexry. Napište mi schválně do komentáře, jak se mnou souhlasíte, co vy byste tam rádi viděli, nebo co byste tam rádi neviděli co jsem tam třeba dal, na co jsem třeba zapomněl, i když já jsem na nic nezapomněl, já jsem nad tím hodně přemýšlel, ale hold prostě každý má trošku jiný vkus a tohle teda byl můj vkus, takže třeba zase u nějakého videa, mějte se hezky a čau.